Pojďme si nyní v rychlosti shrnout zákony, které jsme probírali v minulé kapitole. Zákon 23. Soustřeďuj své síly. Konsolidace síly a energie do jediného dobře zaměřeného úsilí je efektivnější než rozptýlení zdrojů na mnoho front. Tento zákon zdůrazňuje význam soustředění síly k dosažení maximálního dopadu a účinnosti. Obraz. Sluneční paprsky zhromážděné lupou do jednoho bodu, což způsobí zapálení. Maximalizuj svůj dopad tím, že se zaměříš na jediný cíl. Vyhnout se rozptýlování na méně důležité úkoly. Využij plnou sílu svých zdrojů pro dosažení klíčového cíle. Klíče k moci. Soustředěním všech dostupných zdrojů získáte výraznější vliv a rychlejší výsledky. Názor autority. Pouze soustředěním svých sil najdete sílu porazit svého nepřítele, Slunce. Zákon 24. Chovej se jako skutečný dvořan. Chování jako dvořan znamená udržovat rafinovanost, diskrétnost, chytré manévrování a schopnost přizpůsobit se měnícím se mocenským strukturám, aniž byste ztratili svůj vlastní vliv. Obraz? Dvořan, který plynule a elegantně pluje skrz složité dvorské intriky. Buďte přístupní, ale zachovejte si určitou míru mističnosti. Projevujte respekt a subtilně manévrujte ke svým cílům. Vždy si udržujte eleganci a sebeovládání bez ohledu na okolnosti. Klíč k moci. Ovládání umění dvorského chování vám umožňuje zůstat vlivným bez ohledu na změny ve vnějším prostředí. Názor autority. Dvořan nikdy nezapomene na důstojnost svého postavení, ale ani na nutnost být flexibilní a adaptibilní. Baltasar Gracián. Zákon 25. Stvoř sám sebe. Tento zákon zdůrazňuje význam sebetvoření a osobní transformace. Vyzývá jedince, aby se aktivně formovali a definovali svoji veřejnou identitu místo toho, aby nechali společnost, aby určila, kým jsou. Obraz? Sochař, který tvoří sochu z neformovaného kusu mramoru. Vytvářejte a promlouvejte svůj vlastní příběh. Buďte pánem svého veřejného obrazu, nikoli obětí vnějších názorů. Neustále se vyvíjejte a přizpůsobujte svůj obraz k dosahování svých cílů. Klíč k moci. Aktivní formování vaší veřejné identity posiluje vaši osobní moc a kontrolu nad vaším osudem. Názor autority. Člověk by se měl naučit stvořit sebe sama a vyřezat svůj vlastní osud. Michelangelo. Zákon 26. Měj stále čisté ruce. Pokud je možné, udržuj svůj obraz bez poskvrny tím, že se vyhýbáš přímému zapojení do špinavé politiky nebo kontroverzí. Používej zástupce nebo jiné techniky, aby si se distancoval od nečistých akcí. Obraz? Osoba, která používá dlouhé rukavice během zahradničení, aby si udržela čisté ruce. Využijte zprostředkovatele nebo zástupce pro kontroverzní nebo špinavé úkoly. Udržejte svoji reputaci neposkvrněnou přímým zapojením. V případě problému nebo chyb použijte strategie, které vám umožní zachovat si čisté ruce. Klíček moci. Zachování čistého obrazu v očích veřejnosti a vašich spojenců zvyšuje vaši legitimitu a schopnost udržet si moc. Názor autority. Nejlepší vůdci jsou ti, kteří nechávají ostatní dělat práci a zůstávají v pozadí. Když věci jdou dobře, jsou připraveni přijmout chválu, ale mají čisté ruce, když se objeví problémy. Niccolo Machiavelli. Těším se na tebe zase s další kapitolou. Čtu pro tebe tvůj nejlepší kámoš Daniel Pohl.